continue about Upadeshamrita. We started that morning. Budeme pokračovat s tím, čím jsme začali ráno. Srila Goswami. Srila Goswami. Now he is describing, explaining the nectarian advices from Srimati Radharani. Ty nektarové pokyny pána Mahaprabhu četli. And also instructions. A jeho instrukce. First he explained about the controlling senses and tendencies. Tak ze začátku popisuje o kontrole smyslů a těch chutí. Now he's explaining about our behavior. A teď vlastně popisuje o našem and also some tendencies. A o našich sklonech. In this next sloka he's saying, v následujícím verši říká, Atyahara prayasascha prajalpo nyomagraha janasangyascha laulyancha sarvi bhaktir vinashyati. These all points, these 6 points he explained here. Těch 6 bodů, které zde vysvětluje. Atyahara prayasascha prajalpa niyamagraha janasangyascha laulyancha sarvi bhaktir vinashyati. Těch 6 bodů vlastně v tom verši. A znamená to? Trying for eating so much food. Se týká vlastně jezení spousty jídla. Prajalpa, talking nonsense. Prajalpa znamená so much. Mluvit nesmysly, mluvit příliš. Niyamagraha. Niyamagraha. In the way to following all so many niyamas, rules, we are breaking our daily duties sometimes. Další se týká toho, že když následujeme příliš různých usměrnění a příkazů, tak vlastně přijdeme o ten vlastně smysl hlavní. Then we are breaking to follow the rules. Další je Niyamagraha. Following too strictly or not following? Yes. It could mean either. Yes. Mainly Niyamagraha means they are starting to follow some things, but at the end they are leaving these all activities to following the rules exactly. That is called Niyamagraha. Niyamagraha znamená, že vlastně člověk už potom následuje jenom ty pravidla. Then so many association. Další je příliš společnosti. And the greed. A další je chamtivost. This 6 is most important parts of our life. We have to leave these tendencies. Těchto 6 bodů, to jsou důležité části vlastně našeho života, které bychom měli opustit. First, zanechat sklon. Eating tendency. Například ta chuť k jídlu, sklon jako jíst. We cannot control ourselves. Nejsme schopni to sami kontrolovat. When we'll get nice food, když dostaneme nějaký dobrý jídlo, we'll jump. Tak potom úplně skočíme. Nice halva this lunch. Byla dobrá halva dneska. Also I like to take nice halva. On taky si dá dobrou halvu. Mainly Gopal Sarva is very expert. By eating prasadam, we grow. He's not talking about prasada. Ale tady se nemluví o prasadam. Ahar here, what is the difference? Jaký je v tom rozdíl? Overeating. Between overeating, about ordinary food and prasad. Jaký je rozdíl mezi normálním jezením, přejídáním se a jezením prasadamu? We can accept prasad. Prasada můžeme přijmout. But we can eating foods. A můžeme jíst jídlo.
That is the difference. To je ten rozdíl. Prasad is like a blessings. Prasadám to je vlastně požehnání. By prasad, what we are chanting before taking prasad? To, co zpíváme předtím, než si dáme ten prasádám, Just remember this. pamatujte si to. Pamatujte si to. Kurivare jiv hajay, shab prasad anna dilabhai. Krishna baro dayamoy. Kurivare jiv hajay, shab prasad anna dilabhai. Shannam mrito khao radha Krishna guna gao. Prema Bhakti Chaitanya. Isn't it? Je to tak? We are always chanting this Vždycky tohle zpíváme. before taking prasad. Předtím, než si přijmeme prasádám. Which benefits will get to take this prasad? Jaký získáme prospěch z toho, že si dáme ten prasádám? If we will take always, if we will accept always the prasad of Krishna, then we can destroy this tendency for eating food so much. Takže když budeme vlastně přijímat prasádám, tak nám to pomůže zničit ten sklon k tomu přijídání. Because for eating food, we have natural tendency, Ten sklon vlastně k jezení, to je přirozený. but we have to leave this tendency. Ale stejně ho musíme vlastně zanechat. Otherwise, it will give us problem. That means it will destroy our bhakti. Jinak by nám to mohlo přinést totiž velký problémy, mohlo by to dokonce zničit naší bhakti. You can take prasad, Můžete přijímat prasádam, but if you take so much ordinary food, then from this food you will get problem in your life. a když si budete dávat hodně obyčejného jídla, tak Because to you know, z toho problémy v životě. From all foods, we can get some vibration. Protože z každého jídla získáváme nějakou vibraci. From all foods, we can get some vibration. Z každého jídla získáváme From nějakou whom vibraci. we'll get this vegetables. Od koho jsme to třeba dostali, From whom we'll get these foods. od koho jsme dostali to We jídlo, have to accept his vibrations also. tak vlastně automaticky přijímáte ty jeho vibrace s tím jídlem. That's why eating so much food, it's very problematic for us. Takže z toho It will důvodu destroy our jezení, own devotion, bhakti. jezení velkého množství jídla je pro nás velkým problémem a může zničit naši oddanost. That's why scriptures, they said so many things about to accept some things, to whom we should not accept anything. Takže vlastně v šastře se hodně píše o tom, co můžeme přijmout a od koho to můžeme přijmout. From pravanchak, Od cheater, we should not accept anything. čítrak. Because then this tendency will come. Od někoho čítrak means? Cheater. Je cheater. Od pohodníka nemůžeme nic přijmout, protože bychom přijali to vlastně jeho sklony podvádět. Thief, Od zloděje taky nemůžeme nic přijmout. king, Od krále taky ne. landlord, Od nějakého Temple líního pána. president. Sorry. Od prezidenta. Sorry, I cooked Od today. chrámového prezidenta. I'm talking about something else. Putin, you mean Putin. Nice version. Nice. we should not accept anything from them. Od takové jídla nemůžeme nic přijímat. Why? Proč? Because then we'll get their vibration. Protože když to Their přijmeme od nich, guna. tak dostaneme tu jejich Their vibraci consciousness. Yes. a jejich vědomí. Why landlord? Proč tam je ten Landlord pán? and king is the same. Král, lenní pán, to je to tež. You are landlord? Well, landlord means also someone who owns, for example, this No, house. that is not. In India, landlord means like a local king. Lenní pán znamená Like a small king. For example, Gopal is a landlord here. No, jako like a malý small pán. king. He doesn't own anything here. To je něco jako kníže, aby to Okay. Because It all belongs to Krishna. then these qualities will come Super. and it will destroy our bhakti. Protože potom přijdou ty jeho vlastnosti a zničí The naši mood oddanost. of sattva. A zničí tu kvalitu dobra. That's why we have to be very careful about this all. Z toho důvodu musíme být velmi opatrní
těchto věcech. We have to take prasad, not the ordinary food. Musíme přijímat prasáda, ne obyčejné. If there's no way, then accept little. A když není jiná možnost, tak můžeme You have přijímat to leave malé the množství. tendency to get so much food, to eat so much food. Získali ten slon přijímat. No more going to Chinese restaurants then. And then prajalpa. Další bod je prajalpa. Prajalpa means talking nonsense. To znamená mluvit nesmysly. Yes, Jo. you can use your speaking ability to chant Mahamantra. Tu vaši schopnost řeči můžete používat k tomu, As abyste much- recitovali Mahamantru. As possible, you have to engage your tongue Čím víc, tím líp musíte zaměstnat ten For? jazyk Krishna's katha, příběhům o Krišnovi, for Bhakta katha, příběhům o oddaných. for these all good things. Těmhle dobrým věcem vlastně Good věnovat tu activities. řeč, dobrým aktivitám. Also talking about bhajan, sharing Bhavit se- your bhajan. Bavit se o tom bhajanu vzájemně, o to dělit. But if zkušenost. we talk so much for this material world, A když se budeme bavit hodně o těch hmotných záležitostech hmotného světa, then your bhakti will hide herself inside tak ta us. bhakti se vlastně sama schová ve vás. We must know this. Musíme to vědět. If one time we'll get this seed of bhakti, Pokud No, jednou heart. získáme v srdci to semínko it will oddanosti, never destroy. tak se nikdy nezničí už. And the devotees also never destroy. A ten oddaný se taky nezničí. Because Swam Bhagavan is said this, no me bhaktya pranashati. To vlastně slibuje Krishna. My bhakta, my devotees are eternal. Můj oddaný je They will věčný. never die. Ten nikdy nezemře. It is impossible to Není to destroy možné. them. Není možné je zničit. But Ale if we have not these favorable activities for Krishna, then which bhakti will grow in our heart, it will hide herself. You'll be jestliže covered. se nebudeme věnovat těm aktivitám, které vlastně podporují růst té bhakti, tak to So bhakti cover. se schová. Schová se vlastně v nás. And it will happen in our life A stane sometimes. se nám to občas v životě. The next point, Další bod. after some time, also said this in this sloka, that Janasangyascha, how bhakti will hide herself Další bod mluví o tom, jak se ta bhakti vlastně for schová. association. Je to kvůli společnosti. Association is very important for our life. Janasangyascha. Společnost vlastně v našich životech hraje důležitou roli. It's very important. Velmi Because- důležitou. By our association, we'll get knowledge, Protože díky and společnosti we'll get the darkness. získáváme poznání Darkness, a temnotu. Ignorance. ignorance, that means Nevědomost. ignorance. And also the false ego will come. A taky to způsobí, že přijde falešné ego. If somebody will praise you so much, Jestliže vás bude někdo chválit hodně, then ego will come to you. tak vám Oh, naroste to ego. I'm some like Začnete this. si myslet, že jste někdo speciální. That's why you have to be careful. Takže z toho důvodu musíme být opatrní. In Prema Bhakti Chandrika, we'll go there. Knize Prema Bhakti Chandrika, There Nityānanda Thakur again and again he knocked us to be careful about this sangha vlastně association. ten autor Nityānanda Thakur nás opakovaně tam varuje. Very Jsme nice opatrní, verse co se týče About this společnosti. sangha is there. Jodi chinto nijo hito sadhu sange karo preto asat sango na koriha khane কুকুর ভবনে গেলে অস্থি চর্ম সদা মিলে গজদন্ত মুক্তা সিংহস্থানে. In our life, we'll get so many associations, so many Během života relations, so vlastně many získáme connections. spoustu různých společností. But we Dostaneme have se to choose. a musíme best si one. vybrat vždycky tu nejlepší. If you want to do something good for your life,
then you have to choose the best sangha. Jestliže chcete udělat něco, co je dobrýho pro váš život, tak si musíte vybrat dobrou společnost. Sadhu sangha. A nejlepší je sadhu sangha, společnost oddaných. Why? Proč? By them we can grow up our bhakti. We can grow, can establish. Protože díky něm se ta naše oddanost by pevní a může by pure devotees, díky čistým oddaným we can collect so much knowledge about Krishna bhakti. Můžeme nazbírat spoustu poznání o oddanosti Krishnovi. And that is very important to get the blessings in our life. Důležité získat toto požehnání v našich životech. If you want to do something good for your life, then choose your association as sadhu. That means bhakta sangha. Jestli chcete udělat něco dobrého pro své životy, tak si vyberte We have to live společnost oddaných. the association for the asat. Asat means here. Generally, asat means like thief, cheater. Měli bychom se určitě Bad association, společnosti, Bad association. takzvané asat, což jsou například zloději, špatná společnost. Here he mentioned this point about asat is who is against Krishna. Ale v tomto případě, v tom verši, on když používá slovo asat, tak tím myslí vlastně jakákoliv společnost, Who is against the devotees. proti Krishnovi, kdo je proti oddaným, kdo je nepříznivý k tomu. And 6 Goswamis, they also said this, we should leave the association of who is getting association of these bad qualities, this asat. Říkali to i 6 Goswami, že musíme opustit tu společnost, Not se stýkají s not nimi. indirect. Ani prostě přímo, ani nepřímo se nemůžeme s nimi stýkat. Nemůžeme se stýkat ani s těma, kdo se stýkají Then s těma, they co jsou will proti Krišnu. flow these qualities to you. Protože jinak k vám může se přenést, proudit k vám ta energie a ty vlastnosti špatné. And that is also very important. If you want to go someone who has nothing, you will not get anything from him. Když jdete za někým, kdo nic nemá, tak And there he gave můžete one získat. example that if you go to the house of a dog, Když půjdete do psí bouly, then you will find there some bones, tak tam najdete some kostky, skins, some leathers, nějakou kůži like this. možná, o takové věci. Because in his house you can get like this. V psí boudě takovéhle věci jsou. But if you go in the cave of a lion, A když půjdete do lví, jeho loupěte, then you can find their gajalanta. That means the ivory. You know ivory? jo, The tak teeth tam of můžete elephant. najít ty klis. You can get the jewels which is coming out from elephants. Gajalanta, mukta, gajamukta. You'll find there. Why? Because lion has this ability to kill an elephant. A proč to tak je? Protože lev je schopný ulovit toho slona. If you go to the cave of a lion, then you'll find this, such kinds of very valuable. Tak když půjdete do lví loupěte, tak tam můžete najít dokonce Same. cenné věci jako... If you go to the saint, if you go to devotees, Znamená tak, když půjdete za oddaným nebo za světem, then you will get such kinds of jewel tak ty mají taky takové vlastně from them, tam. like Krishna Bhakti, A to je Krishna, oddanost Krishnovi. like the knowledge of Krishna, To the povědomí truths o about Krishnovi. Krishna, you can get. But if you go to the Můžete to od něj ordinary získat, ale když půjdete k obyčejnému who člověku, has such bad qualities, který má ještě nějaký who is špatný against of vlastnosti, devotees, který je proti oddaným, then from them you will get this against tendency of Krishna. tak od nich získáte ten sklon jako být proti. They will poke you again and again. Oh, don't do that, don't do that, don't Oni do vás that. budou popichovat, prostě furt říkat, nedělej tohle, nedělej tamto. That is why you have to choose. It depends on us. Musíme si vybrat, záleží to na nás. If you want to do something good for our life, then we have to choose our association the best. Když chceme něco dobrého udělat v našich životech, tak musíme vybrat tu nejlepší společnost. And when you will talk too much, that means this pleasure part, A
tam, jak jsme říkali Prajalpa, když mluvíte with this outer person, s těma vnějšíma lidma, then you can store, your heart will be full with this outer world. tak můžete srdce zaplnit těma vlastně vnějšíma věcmi. When you will listen so much outer things, Když to budete poslouchat, when you will talking so much, budete o tom mluvit hodně, when your heart will full with this outer knowledge, tím zaplním to budete vlastně then your mind will follow this. tak vaše mysl to bude následovat. Your mind will go in another direction Ta than mysl Krishna. bude úplně jiným směrem než ke Krišnovi. Then you will not come to Krishna. Tak se You will go to nedostanete these all ke words. Krišnovi, budete You will follow k this tomu all. světu, budete následovat všechno podle toho. That's why we have to be careful about talking. Z toho důvodu musíme být velmi opatrní, co Yes, mluvíme. when we are here in this material world, we have to talk. Když jsme v hmotném světě, tak vlastně musíme. So many outer things we have to talk with outer person, with outer subject. Neustále talk jsou about nějaké this. lidi, But- předměty, které se musí We probírat. should be careful. Ale i tak musíme být jako opatrní. We have to make it in a lure. Vlastně co Not so nejméně. much. Ne moc. We have to look the tendency to doing blah blah blah. Jako hlavně ten sklon prostě plácat. Then niyamagraha, Tak je další bod. Nemá graha. living the activities following the instructions of scriptures. To je living the activity Following the scriptures. následování písma. How? Sadhaka will start his bhajan Když to follow the rules, sadaka začne bhajan, to follow the rules, tak tam následuje pravidla. and after some time, Po nějaké, what will happen? co se stane? Maybe some rule Po nějaký will be době, very critical for him. nějaký ty pravidla se pro něj stanou jako hodně přísný. Then she will try to make it easy. Tak se pokusí si By to zjednodušit sám vlastně. By himself. That means then she will speculate this. Takže vlastně to udělá sám, znamená, že bude spekulovat o tom. And when one will start this, A jakmile s tím člověk jednou začne following the speculation rules and regulation, nasledovat nějaké své spekulativní then he will pravidla, try to provoke others. tak v tu chvíli se člověk pokusí vlastně i to vysvětlovat That is ostatním not a tendency. poučovat je. Že k tomu bývá sklon. Že si člověk ustanoví vlastně nějaké své vlastní To pravidla stop a začne everyone. to učit That ostatním. everyone will say, oh, you are not doing the right things. To stop everything, should provoke others to follow his. Protože jinak vlastně by ti všichni říkali, že to děláš špatně, tak vlastně ty budeš se snažit jim You vysvětlit, know the že very ne, nice že to je story takhle. about this fox, Máme o tom nějakou hezkou povídku. blue fox? Volám o té lišce. No, not blue fox, who just lost his tail. It was very nice story. One fox, Hezká povídka. he enters this garden Přišla liška do zahrady, to get some nice food there. aby si tam dala něco dobrýho k jídlu. But this garden was fenced by this serp. A What byla to say this? oplocená. Barbed wire. Barbed wire. By this. Byla dobře oplocená. And when the owner of this garden, he just got him, and he started to run behind him. A ono tam spatřil ten majitel té zahrady a začal honit tu lišku. And at the end, he catches this fox, and A chytil ji as a nakonec. punishment, he cut his tail. A jako za trest jí vlastně usekl ocas. It was very simple for him. To When byla velká ostuda pro tu lišku. he went to his group, then other foxes, Vyšel ze svojí they asked, služkou, hey, what is happening to the tails? tak se ho tam ptali všechny lišky, co se ti stalo s ocasem. And he thought that if I say this, that somebody, he cut my tail, it is very sin. Tak on si říkal, když jim řeknou, že mi ten ocas někdo usek, to bude strašná ostuda. That's why
he said to others, you know, tak jim řekl, víte I co, thought that so much. Last night I thought so much about this tale. Já This jsem minulou noc is not very good tolik looking. přemýšlel o tom ocasu a říkal jsem si, že to And není it is dobrý. really very uneasy. You can see, it is always showing. Pořád to překáží vlastně ze strany na stranu. That's why, to look beautiful, Tak abych vypadal krásně, I started this. tak jsem ten ocas přiznal. And I will also give you this advice that you should do this. Then Radím you vám, udělejte to taky. good and good. Some of them, they accepted. A někteří jako to přijmuli. No. But one fox was very clever. No, Jedna liška tam byla hodně don't chytrá. do this. A říká, By these nedělejte to. tails, we can make our balance. Ten ocas potřebuje, aby jsme By these měli tails, rovnováhu. we can, what you say, we can get free from these mosquitoes and all other insects. Můžeme se tím zbavit komárů a dalších Don't do hmyzu. this. Maybe he did some mistakes and maybe he got this punishment. Možná udělal nějakou chybu a tohle je jeho trest, že má ten moc. That is also a nature of us. To je taky This story is from Aesop, you know? Aesop's story. Příběh o Ezopovi. And this is our nature. Tohle je naše přirozenost. If we have done any mistakes and we got punished and we did any mistakes and we are following some things, other things, Když uděláme nějakou which is chybu a jsme třeba normal, přistížení nebo potrestaní, uděláme něco, co then není v we pořádku, try to advise others, to provoke others. tak se to do snažíme ostatní do as toho me. taky namočit a říkáme jim, že to je dobrý, aby udělali stejnou chybu. Že tomu je provokujeme. Yes. This Niyamagraha, that's why it's very dangerous A to je for hodně one's nebezpečné sadhaka. pro sebe. Because when you will leave these activities, following the rules and regulations and following the scriptures, then you will destroy his bhajan. And when you will start to preach about this, provoke to others, then you will destroy others' bhajans. Protože když někdo přestane následovat ty usměrnění a pravidla, tak zničí svůj bhajan, a když dokonce začne učit ostatní, aby to taky jako dělali špatně, tak zničí i jejich bhajan. And then Rupa Goswami has said, A pak Prabhupad Goswami říká, Lolong. Lolong means greed. lolong znamená chamtivost. It's very dangerous. Tak to je hodně nebezpečný. How much we can get in our life. Kolik toho můžeme získat v našem životě? In scriptures, Chanaka, he said that Javat Bhriyate Jatharam Tavat Satyam Hidehinam Adhikam Jo Himanyeta Shastena Dandamarhati. You can collect, you can accept such things Tam which říká, you exactly need for your že life. můžete přijmout tolik věcí, kolik vlastně právě potřebujete pro ten váš život. You have this right to get this. Máte dokonce právo to mít a přijmout If to. you want to get more, Ale jestliže chcete víc, that means you are trying to stealing others' property. když vlastně chcete mít víc, tak už to znamená, že chcete jakoby ukrást Tak ten to je cizí thief. majetek. You are inviting the punishment. Ale tím už si vlastně říkáte opak. Shastena Dandamarhati. He should be punished. Takový člověk má být potrestán. When you will accumulate more than you need, Když nahromažďujete majetek víc, než kolik potřebujete, but if you this collecting properties and here lolo means great for the vishaya. Material enjoyment. No, not material enjoyment. Vishaya means vyšeja the znamená properties, aisharyas, this all. Not only the material enjoyment. But there is very nice story. Je tam taky krásná povídka. When one devotee is collecting this, when one devotee is desiring for too much, Když nějaký odaný si přeje pure toho devotee, strašně then moc, there
needs is not for their material enjoyment. V případě, že je to jako čistý oddaný, který chce takhle shromažďovat, They will desire for this to do seva for tak everyone. on to vlastně neschromažďuje pro sebe, ale proto, aby to mohl zaměstnat ve službě. If we'll just remember the story of Srutadeva and Bahulasya. Jestli si pamatujete příběh Srutadeva a Bahulasya, Both were the devotees, very nice and focused devotees of Krishna. byli dva oddaní, oba čistí a zaměření na One Krishnu. was very poor, Jeden z nich byl hodně chudý, such kinds of poor that sometimes you will not get anything for taking foods or doing some things. on byl tak chudý, že nějaký dny neměl dokonce ani nic co k jídlu. And Bahulasya, he was the king A of Bahulasya the same byl kingdom. král v tom samém městě. Both were living in Mithila. Oba žili v Mithile. Bahulasya was the king of Mithila, Bahulasya byl král and at the end of the city, na kraji města. Srutadev, Srutadev, a very poor Brahmana, he was living skutečně there. chudý brahman tam žil. They are very pure devotees, Oba jsou čistí oddaní, but their mood is not the same. ale jejich nálada té oddanosti není stejná. One is Dveshti Bhakta. Jeden z nich je Presti Bhakta. Dveshti Bhakta means he has no desire for material pleasure, To znamená, že on nemá žádný zájem some happiness, o hmotný some požitek, opulences, bohatství. and he's praying in that way always to Krishna, oh Prabhu, never Neustále give se me modlí such Krishna. kinds of happiness. Prosím tě, nikdy mi nedávej takovýhle druh vlastní štěstí. I don't want money, Já to nechci, nechci I don't peníze, want big house, nechci velký dům, I don't want so much food. nechci hodně jídla. If you want to give me some things, then you can give me more distress, Jestli mi chceš něco dát, tak mi dej víc more neklidu, poverty. víc chudoby, Yes, that will be very good for me. to bude pro mě dobrý. His neighbors, they ask, oh, Brahman, why you are always praying in that way? A ty sousedi se optali, prosím tě, Brahmano, protože se Everyone modlíš tímhle způsobem. Praying to Bhagavan to getting some things, this material enjoyment. Všichni se modlí ke Krišnovi, aby jim dal něco dobrýho pro užitek, tak se modlíš tak. For your family life, you need this. Pro svůj rodinný život přece potřebuješ něco taky. You are married, Jsi žena, you have your wife, you have family. ženu, máš rodinu, To protect them, you need some things. aby si mohl But you are ochraňovat, always potřebuješ praying něco. to get some distress, A ty se furt modlíš, aby si měl get more poverty. klid, aby What? jsi byl chudší. Proč? Then he said, you know why I am always praying like this? Víte, proč se takhle Because modlím? if I'll get this, all happiness, all this enjoyment, maybe by this happiness I can forget my Prabhu. Protože kdybych dostal to štěstí a ten požitek hmotný, tak by se Maybe mohlo stát, že bych always I'll go with this happiness, zapomněl na with this svého pána. material enjoyment. Třeba mě to úplně absorbovalo. Then maybe I'll not get a moment to think about my Prabhu. Mohlo by se stát, že That's bych why. nemyslel na svého pána. I don't want this. A to já nechci. But at the same time, the king, Bahulasya, A tu samou dobu he had so much král Bahulasya, Aishwarya. ten měl tolik majetku. And he made a very nice temple A udělal krásný chrám inside of his house. ve svém domě. He made a very nice bed for Krishna. Udělal Krišnovi krásnou postel. And he arranged everything for doing Krishna Shiva. A přines tam vlastně všechno, co je potřeba, aby se And mohl he Krišnovi used to sloužit. always engage with Krishna Shiva. A pořád se zaměstnával v té službě. And then he was praying always to Krishna, oh Prabhu, A pořád se modlil. you gave me so much. Krišna, ty jsi mi dal But tak. if you give me more than this, Ale když mi dáš ještě then víc, I can teach all the planetary system how to do Krishna Shiva.
Tak když mi dáš ještě víc, tak já můžu celý planetární Because you are not naučit, the ordinary one. jak dělat oddanost Krišnovi. You are the king of all planetary systems. Protože ty nejseš nikdo obyčejný, ty jsi král všech All the people planetárních has to know systémů. how to serve the king of all planetary A systems. všichni lidi by měli vědět, jak sloužit králi všech planetárních That's systémů. why I want more and more Aishwarya Já from chci you. víc a víc v majetku. That is the difference To je ten rozdíl. between ordinary man and a devotee. To je ten rozdíl mezi oddaným a Devotees, they obyčejným want člověkem. this Aishwarya, this all things, to serve devotees and to serve Krishna. Oddaný chce ten majetek, ale chcou k tomu, aby mohl sloužit oddaným a And Krišně. Mahaprabhu also give us this lesson, give this advice, is not? Tu samou radu nám dává i Chaitanya Mahaprabhu. Není to tak? Jive daya name ruchi Vaishnava Shiva. Iha bhinna dharma nahi shuna sanatan. He said this Sanatan Goswami Pad. That was Sanatan. Dharma is nothing. Říká, že, If you go with the scriptures, you will find so many words is written there. protože když budete studovat ty písma, tak tam najdete But you tolik know- různých příkazů a pravidel. What is dharma? Ale víte, co je dharma? Dharma is love everyone. Dharma je milovat všechny, Fix your mind to the name of Krishna zaměřit svůj mysl na Krišnovo svaté jméno and to serve all the Vaishnavas. a sloužit všem Vaishnavům. The point is, who is Vaishnava? A teď je tady ten bod, kdo to je Vaishnava? Who is wearing kantimala or tilak is Ten- Vaishnava only. Ten, kdo má tilak na čele a nosí na krku korálky? Ne. In every heart there is Bhagavan. Krishna. Krishna Bhagavan je v každém srdci. When Krishna is in every heart, Jestliže je Krishna v každém srdci, that means his heart and her heart also Vaishnava Kshetra, Vishnu Kshetra. to znamená, že to jejich srdce je vlastně příbytek Krishna. When one is Vishnu Kshetra, the planet of Vishnu, the place of Vishnu, then she is also a Vaishnava. A v tom případě jsou všichni Vaishnavové, když je jejich srdci In that way you have to know all the living entities, not only the human beings, musíte vědět, to se netýká jenom lidí, ale všechny živé bytosti. all the living entities as Vaishnava. Všechny je musíte znát jako Vaishnavy. In that way, we have to serve the Vaishnavas. Tímhle způsobem musíme Devotees sloužit can do Vaishnavům. this when they will get, Oddaný to support umí dělat, když from mají Krishna. podporu od Krišny. but if you will want so much for yourself, A když budete chtít to tolik pro sebe, I want to get this material pleasure, budete chtít požitek then hmotný, so many things will come. If you have so much money, then fast you will get false ego. když budete mít hodně peněz, I'm a tak very hodně rich rychle person. dostanete i falešný ego. Then in front of you, everyone will be a very little. You Každý cannot se, see vám, them. každý se vám bude zdát malej, každý kdo bude před vámi. By your false ego, you cannot see them who is next to you. A díky Who is in tomu front of you. falešnému egu nebudete ani schopni vidět někoho, kdo je před vámi. Then it will destroy your bhakti. A tohle zničí vaši oddanost. Then it will destroy your human dharma. That means Zničí to manavikata. vaši lidskou dharmu. Then you will be no more human. A pokud už nebudete Maybe jako you lidská have so bytost, much money. Maybe you have so much knowledge. spoustu peněz a třeba Maybe i poznání, You have so many things. But spoustu věcí. then, when you will lose everything, your manhood, A když ztratíte to své lidství, then you cannot say that I am a human. tak už nemůžete o sobě říkat, že jste člověk. You are no more a human. Nejste už pak člověk. Just like an animal. Jste jako Well zvíře. dressed, Sice oblečený, well food, dobře naladěný, an animal. ale furt zvíře. That's why we have to control our greed. Takže z toho důvodu musíme When we are here in kontrolovat this material world tu naši chamtivost. and in this yuga, Kali Když Yuga, jsme v tomhle materiálním světě a ještě k tomu v této kaliuze, it's very normal and very natural tak that je to velmi normální. everyone has přirozený, this greed.
Že tu chamtivost má každý vlastně. In so many directions. V různých Someone's typy, greed různých to směry. get money, Někdo chce peníze, someone want to get fame, někdo chce slávu, someone want to get nice food, někdo chce dobré jídlo, someone want to be a very scholar person. někdo chce být hodně učený. But this all is greed. A to je všechno chamtivost. When this greed will be for themselves, not for devotees or not for Krishna, Pokud to chtějí prostě pro sebe a ne pro oddaný a pro Krišnu, then it will destroy everything. tak jim to zničí všechno. That's why we have to control these 6 things. Takže musíme kontrolovat těhle 6 věcí. First, trying to get so much food, Za první nechtít tolik jídla, doing so much nonsense talking, nemluvit nesmysly, leaving all the activities of rules and regulation, nezanedbávat ty, neopouštět ty pravidla a příkazy. then leaving the activities to do something good for yourself, Nedělat ty věci jenom pro sebe, ty dobrý. and lolom, that means the greed for getting opulence and vishaya. A ta chamtivost po majetku. Then Rupa Goswami Srila Rupa Goswami is teaching us how to behave. nás učí, jak se máme chovat. Until that time, he was talking about our tendency. Až do teďka vlastně mluvil o našich sklonech. Yeah, also there's one more tendency A that ještě tam utsaha je nishcha jeden yardhajya tat tat gunokarma pravantunat shango tyaga shato vritya sharve bhakti prasidati. First, he explained about the 6 tendencies which will destroy our bhakti. Nejdřív nám vysvětlil těch 6 sklonů, které můžou zničit naši oddanost. Now, A his advice to develop some tendency to grow the bhakti. a teď nám tady radí, jakou tendenci rozvinout, What is this? která nám pomůže v tom bhakti. Utsaha, anishcha, dhairya, tat guno karma pravartanat, sangatyak, vritti. What is this? To znamená, Desiring for doing bhajan, je to přání dělat bhajan, zpívat svatý jméno. strong dedication, A silný zaměření se na to. focused mind, Zaměřená mysl. then patience. Patience, Jo, dhairya, trpělivost. then to get the tendency for bhakti Mít sklon k bhakti and to living the association of asat. a zanechat vlastně tu nevhodnou společnost. Who will get this kinds of tendency, then his bhakti will grow. Ten, kdo bude mít tyto sklony, tak jeho oddanost poroste. Suddenly it will grow. Velmi jako nečekaně hned. Bhajana utsaha. What is this bhajana utsaha? To znamená bhajana utsaha. There, in the stage of getting prema in Bhakti Rasamrita Sindhu, after this, bhajana kriya will start after getting Guru blessings. Vlastně v tom nektaru oddanosti říká Goswami, že Then v tom, co these dostaneme stages požehnání will od come. Gurua, tak začne bhajana kriya a tehdy poroste ta naše Nishtha, Pak jsou další Shakti, stádia ništa, ruchi. ruči, které jsou Nishtha means dedication. ništa znamená to pevné zaměření, vlastně Ashakti means přesvědčení, že to je správně. attachment. Ruči znamená připoutanost. And ruchi means getting taste Že tam to for bylo. bhajan. Ruči znamená, že už je chuť, že už člověk ochutná ten When sadhaka will continue his bhajan in a good way, Když sadhaka pokračuje ve zpěvu, following the instruction of Guru,
a poslouchá ty pokyny gurua, then first he has to dedicate on the instructions. takže se musí zaměřit na ty pokyny. Then by his dedication, 100% dedication, A když se 100% tomu věnuje, he will get this attachment. tak získá tu připoutanost. That should not live without these activities. Pak už nebude moc žít ani bez těch činností. Then the taste of bhakti will come to A him. tehdy přijde ta chuť bhakti. This path from dedication to getting the taste of bhakti Ta cesta od té chvíle vlastně, co člověk získá tu zaměřenost, až do té chvíle, Desiring kdy získá to follow tu this chuť, is known as bhajana utsaha. tak tohleto období mezi tím je známý pod jménem bhajana utsaha. Yes. To desiring to achieve these stages. Je to vlastně to přání dosáhnout této úrovně. Té úrovně té For bhajan, first of everything, we need to accept some sankalpa. That means vow. Vow. Wow, aby jsme toho dosáhli, tak nejdřív vlastně musíme udělat sankalpu, což znamená, že Without složíme sankalpa, slib. no one can achieve their target. Bez toho vlastně nikdo nemůže to cíle dosáhnout. Austerities is activity. On říká First we odříkání, need this. The vow. odříkání The vow. činnost. Sankalpa. Ale ještě předtím musíme udělat tu sankalpu. If you have no target in front of you, then you will not start anything. Dokud vlastně si neukážete před sebe, tak If you are doing some things without any target, když budete dělat něco, aniž byste znali ten this cíl, work, for this material world also, it is very important. no a to platí i v materiálním světě. Je to If you are důležité. doing some things without any target, Když dáme this něco work will not be a good. nevíme, co je cíl toho snažení, tak je to k ničemu. You cannot engage your heart with this project, with this work. Nemůžete tam plně zaměstnat to svoje srdce v té činnosti, když nevíte, co je jejím cílem. Then this work will not be art. A pak vlastně You know, to, ordinary work, the difference between ordinary work and art, víte, jaký je rozdíl mezi uměním a obyčejnou everything is art Všechno je umění in our life. v našem životě. Taking food also is a art. Jako jezení Sleeping is art. umění, spaní je umění. Going somewhere is a art. Everything is a Když se art někam jde, to je taky umění. in our life. But when it will known as art, Ale kdy to bude vlastně poznaný jako when we'll do this work with our heart attachment from our tehdy, heart, kdy to vlastně budeme dělat s plným srdcem. then it will be art. Tehdy to bude umění, jinak ne. For this, to engage your heart, to engage our heart with any work, any activity, we need the target. A k tomu, aby jsme byli schopni tu srdce plně zaměstnat do všech těch činností, tak potřebujeme mít ten cíl vlastně toho, co chceme dosáhnout. We have to think about the result. Musíme myslet na ten výsledek. If we can meditate about our result, if we have a goal or target in front of us, Když známe, co je cíl toho snažení, then když we to can vidíme fulfill. před sebou, with heart, tak to můžeme splnit tím srdcem. otherwise not. Jinak ne. That's why when we have some target or goal in front of us, Z toho důvodu, když máme then cíl we'll před sebou, get this attachment for our activity in bhajan. tak získáme tu připoutanost k té aktivitě pro bhajan, jako například tomu odříkání. Then we need patience. A pak potřebujeme tu trpělivost. Sadhana is a very long process. Ta sadhana, to je hodně jako dlouhý proces. Very long process. Hodně dlouhý proces. You will not get perfection, that means siddhi, in 1 day or 1 year or 2 years.
dokonalost nebo nějaké schopnosti, to nezískáte za den nebo za... Sometime whole lifetime will spend with this. Můžete tím strávit třeba celý život. It depends on your dedication. Záleží to na vašem zaměření. It depends on your greed for getting this mercy. Záleží to, jak chcete tu milost. Otherwise, life after life it will continue. Jinak to bude trvat život za životem. You will get result, but very little. Nějaké výsledky získáte, ale hodně malý. Not the 100% perfection will come to you. Nepřijde k vám ta 100% dokonalost. That's why we have to keep our patience. Takže musíme udržet tu When trpělivost. we are doing our bhajan in bhajan path. Začím, co děláme ten bhajan. Why it is not happening? Proč se to neděje? Ne. Why it is not happening? That means sadhaka has some fault. That is why it is Proč not se to happening. neděje, to znamená, že ten sadhaka dělá nějaké chyby. We have to be perfect first with our activity. Musíte být nejdřív Then perfektní this v těch vašich činnostech. perfection will come, the siddhi, Vaše činy the musí být result will perfektní come. a potom přijde dokonalost. Přijdou i schopnosti. We have to search this fault always inside us. Musíme pořád v sobě sami hledat ty chyby, co máme. If there has mistakes, then we have to repair this. Když zjistíme, že jsme udělali nějakou chybu, tak to And it is musíme possible. napravit. Když je to možné. In our sadhana life, we can repair our mistakes. A sadhaně We can je repair možné our faults. opravovat ty chyby, Rectify. napravovat je. We can rectify ourselves. Můžeme to zlepšovat. It has way, Tam je způsob. but we have to keep our patience. Ale musíme Dhairya. zůstat trpěliví. Without patience, nothing will happen. Bez trpělivosti se nestane nic. Sadhana is not a ordinary activities or work. Sadhana to není běžná činnost nebo práce. First, we have to purify our inside. Takže se musíme očistit That means vevnitř. cleaning inside. To znamená vyloženě vyčistit. Our outer cleaning we can do very easily. Ta vnější očista to je poměrně But jednoduchá. cleaning inside, Ale ta vnitřní, it's very difficult. ta je hodně náročná. We cannot do this by this general soap. To obyčejným mejdlem jako nejde. First, you need this dedication. Musíme tam mít to zaměření. This two soap is very important for cleaning inside. Dedication To jsou dvě and mejdla patience. na to vnitřní Nishtha očistu. and Je to dhairya. ta trpělivost a to By these two zaměření. soap we can clean ourselves Těma ze dvěma se můžeme očistit. with these activities in Bhakti Path. S činnostma v bhakti cestě. We have to get, sadhaka has to get this tendency Sadhaka musí to získat keep their patience. tyhle sklony, Then aby udržel trpělivost. Bhakti Pravritti, Bhakti to pravý that means znamená the vritti and pravritti. Prakrishta vritti means the special tendency following the rules of regulation in bhakti. znamená speciální, zvláštní sklon nasledovat pravidla a usměrnění bhakti. What we're listening at the morning time, Prema Bhakti Chandrika, Ráno jsme to poslouchali s Prema Bhakti we know this, the rules and regulation in bhakti. Známe to pravidla How usměrnění. can get this pure bhakti in our life? Narottam Das Thakur will explain. Today also he explained some things. Tomorrow will more. Dneska nám něco vysvětlil, zítra to bude víc. But we have to get this tendency to perform this practice. Anukulena Krishna Anushiranam, that means practice. Musíme mít sklon k té praktice, aby jsme to dělali. We have to continue this. Pokračovat. Our nature, we are lazy by our nature. Naši přirozenost. When we're in Kali Yuga, when we're all Kali people, we have this nature that we're very lazy. Manda samanda Je matayu. hodně Mandya Shmanda Matayu.
Manda bhagga chotata. Mandya means parvartheshwarasha. We can do so many things for this material world. We have this tendency to get this material pleasure and so many V things. mocném světě můžeme dělat spoustu věcí a získat spoustu potěšení. We'll not be tired Tím se nikdy neunavíme. to doing this material all work. Materiálníma činnostmi se nikdy neunavíme. When we'll start to do some things for bhakti, for sadhana, then the laziness will come. Když začneme dělat něco pro Krišnu, pro sadhanu, tak ta lenost přijde hned. You can see this is the power of Kali, To je ta power of Maya. moc Kaliho. Mainly Kali and Shukracharya. Šukracharya. This is. When you start to do some things for Krishna, Jakmile začnete dělat then the laziness will pro come. Krišnu, Oh, tak I'm přijde so ta tired. lenivost, ta únava. When is prasadam time? When is prasadam time? You will start chant, the sleeping will come to your eyes. Začnete zpívat mantry a přijde na vás Jamamala is in your hand, but your eyes is closed. Sice máte tu džapu v ruce, ale oči se vám zavírají. That is laziness. To je But we have to leave this all tendency. to musíme zanechat. We have to be careful to do this. Musíme být opatrní, když to děláme. We need this dedication Potřebujeme to ten do záměr. this. Then we can grow up our bhakti. This sixth tendency can grow up our bhakti. Bhakti růst. Now Rupa Goswami is explaining about behavior. A dál vlastně Rupa Goswami each other. vysvětluje o chování se k sobě navzájem. Dadati pratiginhyati gujya makhyati prichati phunte bhojayate chaiva shadvidha priti lakshanam. There are also 6 points about behaving with others. Ohledně toho chování se k druhým, to je taky 6 First, bodů. dadati Za prvý to je dadáky. pratiginhyati. Dadati means giving. Tak první tam je vlastně dávání. Pratiginhyati, accepting. Druhé přijímání. Gujya makhyati, when you'll get your very nearest one, then you can share your words from your mind. Vlastně vyjevování ty svý That mysli means někomu, kde je vám about your tady. secret topics. Je o vašich vlastně intimních tématech. Gujya makhyati prichati, you have to share. Dělit se vlastně o to. It will grow the loving attachment. A Increase. tím It will roste increase. ta vlastně plná připoutanost. Bhunte, to accept food, that means prasad from other devotees. Další je tam, že přijímáte prasádem Bhojayate. ostatních oddaných. Accepting food, prasad, and also offering prasad to the A devotees. další bod je, že zase dáváte prasádem ostatním. This 6 behavior will increase our loving attachment. Tyhle 6 vlastně druhů chování For this material world also. pomohou růst naší It is oddanosti. greatness of Srimati Mahaprabhu that he advised in that way that by which if we will follow these instructions, these advices, then we can get these benefits for this world and for our spiritual activities. Both. Chaitanya Mahaprabhu nám radí, že když budeme tohle následovat, tak získáme prospěch jak pro duchovní život, tak i pro tyhle činnosti. That is why the Padakarta he said, Avatar Shar Gura Avatar. Z toho důvodu říkám, He is the essence of all avatars. že on je vlastně esencí Shar means not the best. znamená, že Srimati Mahaprabhu nejlepší. was not the best avatar, is not the best avatar, but the essence of all avatars. No, znamená to vlastně, že Chaitanya Mahaprabhu není nejlepší avatar, ale on je esencí všech avatarů. In other avatars, you can get partially
qualities inside of them. But V in těch ostatních Mahaprabhu, avatarech můžete mít vlastně nějaké částeční you kvality, can get schopnosti, all the qualities. ale ještě ten Mahaprabhu jsou všechny přítomny. That's why he realized that where we are in this material planet, we have so much desire for this material pleasure. Takže on pochopil, že když jsme tady v tom hmotném světě, tak máme tolik žádostí. He realized that we are selfish, požitek, self-centered. že jsme vlastně We are always egocentrický, thinking about our own benefits. že myslíme na vlastní prospěch, We are not thinking about others. nemyslíme na druhý. He realized this, and then On he to started pochopil to open our heart a začal otvírat naše srdce by his advices. svými pokyny a radami. If we'll follow this, Jestliže budeme následovat, he let us choose our decision. aby jsme si vybrali vlastně to rozhodnutí. If you want good in your life, then you have to follow this. You have no desire, then okay, no problem, you can go to the hell. Můžeš si vybrat, že buď to budeš dobrý a budeš By singing následovat and dancing, tyhle ty rady, a jestli nechceš, nevadí, můžeš jít do pekla. there has a big door and open for you. Tam je velká brána otevřená pro tebe. That is the greatness. That's why he started here in Upades started to create ourselves, to make ourselves as a human first. Vlastně v tomto spisu Upadešamrita nás First he advised about the tendencies. lidské bytosti. Nejdřív nám říká o těch šesti What is good, what is bad. vlastnostech, potom nám říká o těch dobrých. Now he is teaching us how to behave A teď už to nás each učí, other. jak se máme chovat k sobě navzájem. And he never give us this advice to do some things, bad behavior to others. A nikdy nám neradí, aby jsme dělali něco špatného. There's a very little time in this world, Paramana, to love. Je málo času v životě na to milovat. For loving. Then also we are fighting. We are wasting our this little time a ještě ho používáme only by to, aby jsme se hádali a bojovali spolu. But Mahaprabhu, he said, to give us these lessons about only for love. Love everyone, love everyone, love everyone. Mahaprabhu dává pokyn jenom o lásce, milovat všechny. Not to search anything false to others. First you have to search your own fault. Nehledat žádný chyby na druhých, radši hledat chyby sám na sobě. First you have to search your own faults. Then you have to byste měli hledat své vlastní chyby. repair these faults. You have A to napravit je. fulfill this all. Then you can search. Potom můžete hledat u ostatních. Or searching faults to others is also wasting the time. Protože hledání chyb u druhých, to je taky ztráta času, plýtvání času. If you love someone, Když někoho milujete, then by your love you will cure. Když někoho milujete, tak tou vaší láskou on se uzdraví. You will forget his mistakes. Můžete ty jeho chyby zapomenout. It will repair all his mistakes and faults. Všechny ty jeho chyby a vlastně Only by love se you can do napraví this. jenom tou láskou. That's why we have to increase our loving attachment for everyone. Takže musíme nechat vyrůst lásku vůči všem. Then Rupa Goswami, she will explain about how to behave with other devotees. A dál nás učí Srila Rupa Goswami, jak máme se It's chovat very vůči important orným. points, and we have to explain it in a good way. That's why To je důležité, tomorrow we'll musíme know to this. vysvětlit Tomorrow dobrým we'll způsobem. listen what Rupa Goswami will say. Takže si to poslechneme zítra, co nám říká Rupa Goswami. What he will say to us, Krishna tijasya veritam manusādriyeta. He will say this, how to behave to other devotees. Jak se chovat k druhým oddaným. At the beginning, then slowly you have to increase the relation.
then how you have to behave to the devotees, the same devotees. Jak se chovat k Should explain tomorrow evening. Zítra nám to vysvětlí. Haribo. Haribo. Do some kirtan. Maybe you have some questions or no? There was one question. Yeah. You have a question. Okay. Sorry. You said that we should love everyone, and also that we should serve to all Vaishnavas, and that Jste řekl, že máme milovat všechny a sloužit všem odaným. but also you mentioned that we should not associate with like bad people. Zároveň jste řekl, že Association and serving both are not the same. Association means you are always engaged with that all sloužit persons. někomu a združovat se s ním, to není to samé. Association means you are always engaged with that all person who have these bad qualities. To That spolčování is se not znamená, že se s nimi člověk But you can stýká serve prasad to them. a získávat jejich špatné vlastnosti. If you serve in that way, if you are offering prasad to them, then by this prasad, by these blessings, maybe it will destroy their bad qualities. Tak možná, že tím, jak si dá ten prasad, tak jeho špatné vlastnosti se zničí. That is serving another things and getting engagement, association is another things. And love them. Yes, We should love them. yes, Společnost a služba. yes. You should not think you have to hate their qualities, not to them. Hate the sin, not the sinner. Yes. And I have one more question. It's Yeah. like one personal question. Well, as our body in our temple, we should keep the body fit. Yeah. So, what is worse, to do yoga or to do the training in a like commercial fitness center? My si Yoga musíme is the vlastně best. udržovat to Which you get in commercial center, kondici, taky you se get more fitness by yoga. A se ptá, jestli je lepší chodit do fitnesska nebo praktikovat jogu. Říká, že yoga je lepší. Because yoga is very pure. Protože yoga je hodně čistá. It's not for 10 years or 20 years. It is coming 1000 years. To není 10 nebo 20 let nějaký historie jogy, to je And by 1000 yoga, let. you can fit by your outside, by your inside. Both. A jogou vlastně se může člověk dostat do From this commercial place, you can get fitness from your outside. v tom fitnessu. But by yoga, you can get fitness for your inside also. V tom fitnessu může člověk jenom vnějšek vlastně zlepšit, ale tou jogou vnějšek je vnitřek. Okay. Now kirtan. It's very nice. Really very nice. Another question. Okay? I would like to ask about prasadam. Yeah. If I buy food in a restaurant and I offer to Krishna, is it prasadam or it's ordinary? No, at first you have to know how they made this prasada. Ona se ptá, když koupí jídlo v restauraci, obětuje to Krishnovi, jestli to taky prasadam. Which will offer to Krishna, it must be made in a good way. To, co se obětuje Krishnovi, musí být udělaný dobrým způsobem. You should not offer all things. You have Všechny to be věci careful about this. nejdou obětovat. What you are offering. Musíme být opatrní, co se obětovává. If it's some vegetarian food, is possible? Když je to vegetariánské, je to možné? Maybe vegetarian food, but you have to know how they cook this. Musíš vědět, jak to připravili, What they use inside of this as a spice. použili na koření.